Hlavní trenér reprezentace juniorek Tomáš Martiník po turnaji tady v Kutné Hoře. Tomáši, tak jaké je hodnocení nejprve celého toho turnaje kompletu jako akce? Tak v prvé řadě jsme rádi za to, že tato akce mohla proběhnout a že jsme se jí mohli zúčastnit, protože vypadl Políš a potřebujeme mezinárodní konfrontaci a jsme rádi za zápasy prostě s Polskem a Slovenskem. Potřebovali jsme to, ukázalo nám to mnohé a bylo to fajn, prostě po sezóně lehce, ale zdáli jsme to a myslím si, že budeme odjíždět spokojení s tím, jak akce proběhla a samozřejmě výsledky si vyhodnotíme a to už je druhá věc. No právě ta druhá věc jsou ty výsledky nad polským vítězství 4-0 a teďka se Slovenskem taky trošku pomalejší rozjezd, ale nakonec výhra 8-3, tak co vám ukázaly ty zápasy s těmi týmy, které nepatří do té nejvyšší špičky? No, jako chtěli jsme být lepší v útoku, no. Cílem toho těch zápasů bylo snažit se být v útoku, kontrolovat tu hru útočnou, být tam aktivní, být tam důrazní a bohužel jsme byli špatní ve finální fázi a ze střelení gólu. I dneska sice jsme těch gólů dali 8, ale šanci tam bylo dost, ale nejde ani o to, spíš jakým způsobem ty šance zahazujeme. To znamená, je to takové, musí to být prostě na úrovni reprezentace, musí být zakončení lepší a celá souhra v útoku musí být lepší, takže on ten každý zápas byl trošku jiný. S Polskem jsme byli do toho útoku takový slabý, zase jsme byli trošku lepší do obrany směrem, ale zase dneska jsme zase trošku přidali v útoku a ubrali jsme v obraně, takže z tohoto pohledu ty dva zápasy, každé jiné, a jsme rádi za těch 8 střelených gólů i za to vítězství. Mělo to takové, podle mě, trošku vzrůstající, ten náš výkon měl takovou vzrůstající tendenci, ale ještě pořád jako je hodně, hodně co zlepšovat. Vlastně nedávno bylo potvrzené místo konání mistrovství světa i termín. Jak moc velká úlova pro vás jako pro realizační tým to je, že už konečně víte, kdy vlastně holky na to mistrovství povezete? Tak jsme rádi vůbec, že to mistrovství je, taky to chvilku nevypadalo úplně dobře. A úleva to je to, že to víme a že můžeme trošku plánovat. To je taková ta úleva toho, že jsme schopni trošku teď naplánovat nějakou přípravu přes léto a holky budou vědět, co je čeká a musí do toho šlápnout. Takže i tenhle ten turnaj nám ukázal prostě, že rozhodně nejsme na nějakém našem stropu a že budeme muset, aby jsme mohli bojovat tak, jak jsme bojovali na těch předešlých akcích a třeba i to posunout, což je samozřejmě naším cílem. Tak rozhodně tohle to stačit nebude a to ví holky, to víme my, to vidí i lidi a my teď budeme muset na akcích zapracovat a být přesvědčivější. No, tady na turnaji si odbylo pár hráček premiéru v národním týmu, tak jak se uvedli a jaké bude hodnocení jejich výkonu? Hodnocení. Chtěli jsme dát prostor, jsme to sestavu docela i točili, takže samozřejmě i to mělo vliv na to, že v tom zápase jsme třeba nebyli úplně tolik sehraní. A holky ukázali svoje, jo, jak to tak bývá, ukázali svoje možnosti, ukázali, kde pořád ještě je, tlačí bota. A asi bych úplně nehodnotil konkrétně nějaké nové holky, myslím si, že tým nějak zahrál. Myslím si, že žádná z nich neukázala úplně svůj top výkon, ale to se tak možná trošku dalo čekat a samozřejmě je to o individuálním výkonu a o týmovém výkonu a tady si myslím, že hráčky, co tu jsou, tak si myslím, že mají potenciál, ale musí to být trošku kvalita. Ona snaha je fajn, ale snaha nemusí někdy stačit, takže je třeba tam dát i tu rychlost, chytrost a přesvědčivost, takže takhle bych to viděl.